Takže nazdar lidi, vítejte u dalšího videa, dneska to bude z hry Brawl Force. Tohle je video jako, není na mém kanále takhle jako prostě ho moc natáčím, a jestli byste chtěli nějaký jiný hry natáčet, nebo mi něco poradit, třeba jak se ta hra hraje, nebo prostě jestli to znáte nebo neznáte, tak to mi všechno můžete porazit v komentářích. A když tak tahle hra je pro 2, je to strašně je to dobrá hra jako, teda aspoň pro mě. Třeba hele, tady máte třeba, že tam si můžete nastavit třeba čím dáváte bomby, placáka, když hrajete ve dvou. Nebo tady můžete, tady házet granáty, všelijaký. A tady ten granát je právě kuře, oni se na tom nalákají a pak to udělá tady tohle. Každý bomby jsou u každého chlápka jinýho. Ne, já jsem zemřel, ale máme novýho chlápka, ne! Do prčic. No tak jdeme asi od začátku.